Spolupráce uměleckých škol dává možnost srovnat účinkujícím úroveň výuky a poslechnout si svou konkurenci. Na jednom z takových setkání jsme byli s kamerou. Chebské muzeum hostilo ve Valdštejnské obrazárně společný koncert dvou uměleckých škol. Na pozvání Chebské základní umělecké školy přijela škola Stachova. Místní připravili koncert dětských pěveckých sborů, které má škola hned tři – Poupata, Sedmi krásky a Kopretiny. Cheb Stachovem nespolupracuje dlouho, začali jsme teprve loňský školní rok. Ta výměna se konala nejprve u nás, Stachovští přijeli k nám, u nás jsme měli koncert společný a pak jsme na podzim vyjeli my do Tachova. A před 14 dny pěvecký sbor Sedmi krásky vystupoval v Tachově, kde jsme měli koncert v kostele i se všemi jejich přípravnými sbory a představil se i jejich hlavní sbor tachovský. Do Chebu přijelo zaspívat 31 dětí z tachovského Plamínku. Naše umělecká škola má 859 žáků, máme tam vlastně všechny čtyři obory, hudební, taneční, literárně, dramatický i výtvarný. A máme tam vlastně dvě velká tělesa, kterými je Dechový orchestr mladých a tachovský dětský sbor. A co si mohli návštěvníci poslechnout? Dneska jsme slyšeli dětské písničky o těch nejjednodušších lidových písniček až po ty trošku složitější, které zpíval pěvecký sbor Kopretiny, tříhlasé i čtyřhlasé písně, umělé i lidové. Na klavír doprovázela děti učitelka základní umělecké školy Tachov Ilona Humlová. O studium na chebské škole je stále velký zájem. My jsme moc rádi, že rodiče stále jeví zájem i jejich děti o to zpívat ve sboru. Měli jsme před týdnem zápis do základní umělecké školy v Chebu a přihlásilo se nám 123 dětí. Z toho teď nevím, jestli 15 asi bylo do sboru a na solový zpěv, ale tohleto číslo se ještě určitě bude zvyšovat, i protože během června i třeba září ještě děti přicházejí. Chebská základní umělecká škola patří mezi největší školy se stejným zaměřením v regionu a její historie sahá do doby ještě před druhou světovou válkou.